Výprodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, já jsem Šufrejka a dneska další video zase z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska budeme zase craftit po delší době, dneska budeme si lidi craftit toho největšího robota v životě. A už si rovnou můžete vidět, tady máme na začátek nějakou takovouhle jakože koláž malých robotů, který si prej ale máme najmout nějak na začátek. Pomocí lapisu, teda jako nevím jak. Hej, zkus to schválně, zkus jednoho vzít, to, třeba jedničku, jde to? Jo, jde to. Tady jsem si ho najmul, to já zkusím i tady ty ostatní. Najmul jsem si je na 100 dní. Prej na 100 dní, vtf. Ok, tak já to taky tady takhle hodím. Tady mám dokonce i nějakýho růžovýho Artua. No dobrý, a tak máme teda najmutý a nevím, k čemu to teda reálně jakože bude. Protože jsem čekal, že se nám jako instantně půjdou, ale jo, tak asi se portneme teda do té zóny, kde máme bejt. Aha, až teprve teď si to tady jakože v uvozovkách zapneme a já se kouknu jenom. Jo. Jo, zvuk mám v pohodě, jsem si říkal. No, nicméně, než jsme toho vrnou lidi. Kámo, zatím tam nějaký mlín. Sorry. Jo, v pohodě, ale to vypadá pěkně. To vypadá jak nějaká továrna tím pádem. No tak se do toho vrnou, takže tady ho hodíme. Are you ready to craft the $1 million robot? I will let you start with the $1 robot. It doesn't do much though. Logicky. Že to prej nic moc nedělá. Jo, takhle. My máme jakože tady tohohle jakože, který nám bude pomáhat? Jo, teď máme tohohle prvního robota. Jo, já už to možná chápu. My jsme si je měli jako claimnout, aby to vůbec v tom modu fungovalo a postupně nám je bude posílat. Jo, takhle. No. My si něco vycraftíme. Jo, jinak robot ten můj chodí za mnou, říkal jsem si. Jo, chodí, no. Tak se na to vrhneme lidi, pokud se vám bude líbit, určitě hoďte like, tady máme dokonce volího. Oh, nice. Když tady bude vidět nějaký prostě klasický 800 lajků, bude to paráda a no jdeme se do toho nějak vrhnout, tak já teda jako koukám, že už máme tady stovku, tam a tisícovka. Kde je ten? A tady byla desítka, tady v žlutý, my se půjdeš kouknout. Jo, super. Tak co tady máme? O, Iron Meče. Nice. A máš tam nějaký teda ten jo, návod? Jo, počkej, tady máš. V pohodě. Dobrý. Jasně. Takže dva nějaký bílo-červený bloky, nevím co to je, pak nějaké červená redstoneová... Červený redstoneový plusko, dejme tomu. Nějaký dva pláty a jeden gold. A teď mi řekněte sakra, kde tohoto máme sakra sebrat. Dobře, počkej, zkusím to tady projít. Kámo, ty můžeš projít tady, to bude tady na 100%. Kámo, to je zóna, že jsi fakt zvolí ho. BNL. Nice. Počkej, můžem zabít volího? Nemůžem, ještěže tak, ty kráso. Počkej, co můžeme dělat? Můžeme kámo, tady dovnitř? Pojď sem, pojď k němu. Počkej. On dělá fakt ty zvuky jako volí. Kam ti na něho pravím? No právě, budu dělat ty zvuky. Volí. Takže jsme tady, máme kompaktor, ok. Ten samozřejmě dělá na bloky. Nápoje. Creeper kola. A toto vypadá jako... Počkej. Není to náhodou něco, co máme... Ne, já jsem si myslel, jestli to náhodou něco nejistým volím. To bude spíš asi dekorace. Ale vypadá to hodně dobře. No tady furt dřeve. Hele, zatím to vypadá, že tady asi tady nic kopat zatím nemůžem, že to možná bude na pozdějc. Možná musíme, počkej, zkusí tamhle, já jdu naproti. No já jsem teďko tady, hele, tady mám nějakýho týpka. Jo, kámo, to je C3PO! Počkej, co? A do mě utí... Ty Artu tohle je tady. Tohle to je s Futurami! To počkej, to chci vidět s Futurami. Tam je i tam kámo... A právě po mně, právě mě chce zabít Bender. Jo, co? Počkej. Já tam měl Artua a C3POčka. Jo, tady jsem kámo, ale
Bender! Jdem zabít Bendera! Padají z něho ty. Jo, tyhle redstone gíry to jsou. A tohle je to oko. Oh, tohle nice. Je oko, prej. Aha, máš dvě už? Mám jedno a mám tři redstone gíry. OK, já právě potřebuji do toho oko ještě. A, nice. Máš ho. Super, tak jo, to máme a potřebujeme teďko nějaký ty pláty. Ty fraj s Lilou, ježišmarja. To je top. Zoidberg. Ježišmar, tak to zabijem, ne? Zmetek jeden. A je, toho to víš, jo. Moskožrout. Jo. No, nicméně tak tohle je mega hustý, jak to je udělaný prostě do té Futurami takhle a i tam je ten Star Wars. Pojď vlastně, pojď, jdeme se kouknout na Star Wars, kámo. Počkej, ty sapi se správně nebo ten... No. Jo. Jinak, když si všimneš, tady může mít dolů. No právě. Kámo, což tady budou ty rodiče? To jsou ty stoky. Tady není nic, ale máme tady kobl, ten si můžeme potom sbírat asi. Jo. To bude pak na kobl, no. Kámo... Krokodýly. Dobře. Z toho máš kůži. Alligator leather se to jmenuje. Zajímavý. Jo, základní robote. Já se radši portnu na Martina, bude to jednodušší. Dobrý, jdeme nahoru a jdeme se kouknout teda na ten Star Wars, protože toho to bude vypadat zajímavě. Takže já to chápu dobře, že vlastně my si ty roboty nekraftíme, my si jen kraftíme upgradey na ně. Přesně jo. Tak. Zajímavý, počkej, zajímavý. Takže tady... Tadyhle, Star Wars, hele. R2 je tamhle napravo a tady máš C3POčko. Nice. Ale zabít... Vážně mi to řekl, že hello Vendali, co se? Bože, a dnes se koukám, že proč mám všechno tak jako hrozně málo nahlas, říkám, jako, a to mám jako zvuky úplně totálně na maximum, mě přijde, jo. O, tady je pak uhlí. Už to slyším víc. Tady se půjdeš kouknout do jeskyně, tak tady je pak uhlí. Jo, nice. Jo, teďko jsem teda do R2 slyšel daleko hlasitějíc. Jo, ve prostřed tady jsou potom nějaký mini R2 je tady. Dobře. A jsou tady ty furensky potom. Jo. A jinak teda vůbec zatím nic, jo. Tak kámo, řekni mi, kam máme jít, aby jsme teda vykopali nějaký tyhle ty věci. Ty pláty? Počkej, no. Takže možná, co jsme tady ještě jo, tady tu oblast. Jo, tady jsme ještě nebyli, vidíš. To hustý, jak už takhle. Toho tady je strašně moc. Co to? Aha, z toho kámo budou ty pláty na 100%. Za to jo. A pláty. OK, tak ještě potřebujeme jeden plát. A tady máme nějakýho... Já nějakým způsobem nechápu tuhle referenci. Já taky nevím, jako na koho je to. To bude podle mě taky nějaký animák, bych řekl. Počkej. Kámo, to bude nějaký animák. Jo, to je tady ten. Já nevím, jak se to přesně jmenuje, ale vím, že tohle to je animák, no. Ale neznám to. Lidi, když tak pokud to znáte, tak to napište ještě tak do komentů. Mě to celkem jako reálně zajímalo, co to je za animák. Nicméně, a už se tam spavnul, paráda. Já jsem právě čekal, jak se spavne. Mě je zajímavý, že oni ty naši roboti po nich střílejí prostě jak kloni. Přesně tak. OK, hele, a kde to máme teda vykraftit? Tady v žlutý. Ve žlutý? Jo, tady je crafting table na to určený. Paráda. Tak to je super, tak to máme jednoduše, takhle. Ten redstone a jo, ještě jedno oko, jestli máš. Jo, jedno oko, tady máš, tady ještě ti hodím tady ty. To tam šoupnem a máme to. OK, 10 dolarové, to mám tu maličko hodit, jo, my potřebujeme dvakrát. Jo, počkej, uvidíme, hele. Kde mám já toho svýho? Kde mám robota? Kousklik napravím. You upgraded your robot to a $10 robot. Jo, a upgradeoval to pro nás oba. Oh, bude to minovat kobl. Za nás. To je hodně cool. A kde je ten lepší? Tamhle 100 dolarovej? Jo. Tak tam zkus máme. Můj to ničej. Jo! Tak to je jak cool. Tohle tak sakra. To je hodně dobrý. To je strašně dobrý, já si tam teďka jsem jí nalaz, protože je se strašně moc nalaz. OK, takže co tam máme? Jo. Jenom to je ten recept, nic víc, jo. Si myslím, že třeba ještě něco tam bude víc. OK, potřebujeme další zase dvě oči, takže můžu mít zase na oči. A potom potřebujeme teda ten kobl.
A ještě teda... Jo, počkej, my teďka už asi půjdeme k tomu, tomu volímu, protože budeme potřebovat hlínu. A to má asi nejspíš on. Jo, já mezi tím půjdu k tomu, k tady... Jo, dobře, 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 dobře. Tak já půjdu ještě na tam toho robota ještě, jak jsme teďko tam ho zabíjeli. Protože z něho taky potřebujeme ještě nějaký věci. Ale to mega hustý, jak to je takhle udělaný. Sice jako to jsou jenom lidi upgradey, ale je to prostě strašně cool. Kolik potřebujeme očí? Očí dvě zase, hele. Dobrý. Takže potřebujeme ještě cobblestone? Hele, potřebujeme dva, jakoby full of, ne stacky, ale prostě jako dva bloky. Kompresovaný. Jo, tak dobře, tak já tady půjdu s robotem. Oh, on to těží! Nice. On to těží! Hele, já jsem teďko u toho volího. A jako čekám, jako co se tady teda reálně jakože děje, jo. Uvolí ho teda. Nemám takhle klikat. Čekal jsem ne, jako... Ne, musíš počkat, aby jako začal on těžit, no. Ale právě ten volí právě nic nedělá, o to jde. Ne, volí nebude těžit. On bude těžit ten tvůj robot. Myslíš ten Dirt? No. No on nic netěží. Aha. Já tady právě u toho jsem a nic se právě neděje, o to jde, jo. No, ale tak to pořešíme asi pak, já jdu teda za tebou na ten kobl. Se na tebe tam kouknu, počkej, ty to není tady, to je tamhle u... Počkej, u čeho to bylo? To bylo tady u Fraje? U Futrame, no. Vlastně v těch stokách. Jo, jasný. Už vím. Okej, okay, už jsem tady u toho. Jak to kope? Jak to tam dává? Vlastně potřebujeme 18 bloků. Jo, ještě tady vše. Bender. Ježišmarja! Zap to! Cítím Bendre. Dobrý, mám ho. A kde mám robota? On ze mnou zase nešel. Zmetek jeden. Kolik jich máš? Já mám 12 teď. Jaj. Tak to asi budeme muset ještě chvilku počkat, protože jako ten robot mě nenásleduje. Teď... Jo, až teď konečně. No dobrý den, pane robot. Robot tady útočí, super, on útočí na ty aligátory, super. Díky moc. Takže počkáme, než to teda namajnujou, no. Takže jak to teda máme namajnovaný, tady teda můj robot neustále útočí na aligátory, trošičku jako rádi nechápu, proč furt tam je, kde ven. No počkej, ale teď si na něho šel i ten můj. Ježišmarja. No a máme teda asi nejspíš dostatek teda toho koblu, jenom problém je teda to, že... Kde máme teda sebrat ten Dirt? A, portnul se, nice. Jo, já jsem totiž zabil toho aligátora. Aha. já ještě jediný, co mě napadlo, jestli to náhodou nebude... Jo, kámo, víš, kde to je? Kde? Tam jak jsme měli toho... Jo, jo, ničí to, čum. Tady. Yay! Takže, jo, tady musíme teda nahrabat prostě Dirt. A... Potřebujeme zase dva bloky, takže... Rip me teda, jako co si budem, tohle to bude taky zase na díl teda, ale pokud se teda ten tvůj vrátí, nechce, klikni na to tlačítko třeba. Jo, já to budu právě teď zkusit. Právě bude možná pak jednodušší, no. Kámo, vážně mi teďku ten robot zmizel, jak jsi to kliknul? Už tady je. Jo, už tady je ten můj. Já jsem si pár říkal, hele, pojď robote, no nič to, šup. Oni jsou hrozně pomalí ještě lidi, je to taková ta fulzovka první verze těch těžících robotů. Škoda. Na pracovní síla. Je více škoda, že dokonce i volí je daleko víc produktivnější než volí. No jo, no. A, už se to resetlo. To hodně se naděláš, ale co je tady v tom? Nic, to nejde, víš. To je podle mě jenom model, hele. Mm. No tak jo, tak to počkáme, než oni si tady chlapci natěžej, no. Hele, máme to teda a můžeme jít teda zpět a můžeme to teda už teda konečně kompresovat a můžeme teda přijít na to, jak teda vypadají zase ty lepší roboti. Kdež to bylo tam? Kompresovaný byl ve Star Wars sekci. Jaj, okej, tady jo. Tady už to vidím. Nebo počkej, nebylo to... Ne, to je Ježiš, furt počkej, dneska. Počkej, spadl to je jo, to je furt dneska. Jo, tak to bylo u Volího. Ne. U Futurami ne. Tady Bayern Large. Oh, máš pravdu.
sorry, máš pravdu. Ok, hodil jsem tam teda dirt, máme dva bloky, hoď tam tady teda máš ten kobl. Dobře. Dirt. A ok, dobrý, tak to máme teda, že ten bolí tady furt dostává řve. Jdeme to teda vycraftit a uvidíme, jak budu vypadat. To máme 10-dolarovej, tamhle 100-dolarovej. A schválně, jako já jsem zvědavý, jestli ty další už budou jakoby napojení na toho volího, já doufám, že jo, by mě to celkem jako reálně zajímalo, jak to bude pracovat teda, jestli to bude vůbec pracovat. No doufejme, že to bude pracovat. Jo a ještě jedno voko, jestli mají zase. Jo, počkej, tady. Jedno voko, jo, ty máš dvě, dobře, tak a máme to, upgrade. Tak. Počkej, a... to je tvůj? Jo. Ne. Ne, normálně to klikni. This one can also mine iron and coal. Maybe you aren't as useless as I thought you were. Pejný, že až tak useless, jak jsem si myslel. Dobře, že to tak můžete díky. Tam minovat iron a coal. To je cool. A to je tady, hele, tisícovej do jo, robot. Jo, tisícovej, no. Tak pojďte, zničte to dřív. Prostě, Martine, ty to ničíš sám. Snažím se. Myslím si, že to moc nepomáhá. Dobrý, jsme tam. Nice. Tak si to ber. Okej. Okay. F-ko. No, dobře, takže koblu tady máme celkem dost. Dokonce znovu tady máme dirt a potřebujeme, aby teda nám vymajnovali i ten coal. No, i iron teda, ale ten iron jsem teda zatím asi nikde neviděl, tak to se ještě musím na to podívat, no. To uvidíme. To bude možná někde dole, nevím, to je jedno. Ale myslím si, že tady to asi lidi ukončíme, protože asi bychom měli nejdřív s Martinem namajdovat nějaký ten kobyl, protože to bude nadlouho. Jo, a jednoduše, prostě namajdujeme to a příště budeme pokračovat. Tak se zatím mějte, čus. Ahoj.